Velmi užitečnou součástí Google dokumentů jsou Google formuláře. Google formulář umožňuje jednoduchý sběr informací v elektronické podobě. Nový formulář založíme tlačítkem Vytvořit a výběrem položky Formulář. Prvním krokem pro vytvoření formuláře je jeho pojmenování. Pro tuto chvíli ho nazveme zkušebním formulářem. Do dalšího pole můžete zapsat libovolný text, který bude sloužit jako nápověda pro ty, kteří formulář vyplňují. Ve střední části již vidíte dvě ukázkové otázky, které můžete jednoduše přepsat nebo můžete smazat pomocí tlačítka Smazat. První dotaz přejmenujeme na jméno a příjmení. A protože je to jasné zadání, nebudeme vyplňovat žádný text nápovědy. Vybereme vhodný typ otázek. Pro tento případ je to text, čili je to krátké textové pole, které vyhovuje zadání jména a příjmení. V části pod typem otázky vždycky uvidíte náhled, jak takové pole asi vypadá. Dále můžeme pokračovat vložením jiných typů otázek prostřednictvím tlačítka Přidat položku. Přes toto tlačítko můžete přidat další otázky, které budete chtít do formuláře zahrnout. Takže například zvolíme text odstavce a můžete zase nějakým způsobem pojmenovat. Vidíte, že zde je již prostoru pro zadání textu více. Obdobným způsobem můžeme zadat otázku, kde můžeme vybírat z více možností. Takže například jazyk český, anglický, německý. Vždy potvrdíme tlačítkem Hotovo. Takovýmto způsobem sestavíme celý formulář. V tuto chvíli formulář obsahuje základní šablonu, takže jsou to texty umístěné na bílém pozadí. Pokud chcete tuto šablonu změnit, klikněte na tlačítko Motiv a můžete vybrat některou z šablon, které jsou zde k dispozici. Já například vyberu šablonu tuto. Po prohlédnutí šablony potvrdíme její použití. Šablonu můžeme následně rozeslat, a to buď prostřednictvím e-mailu, kdy stačí do pole komu zadat e-mailové adresy, nebo můžeme vložit tento formulář do webových stránek prostřednictvím tady tohoto kódu. Na závěr ještě zmíním možnost získání informací o tom, kdo formulář vyplnil. Jak můžete vidět, výchozím nastavením je to,
že je vyžadováno přihlášení. Pokud tedy budete chtít posílat formulář lidem, kteří nejsou z vaší školy, například rodičům, je zapotřebí toto políčko zrušit. Pokud naopak chcete získat informaci o tom, kdo z vaší školy odpověděl, můžete zatrhnout automatické získání uživatelského jména při odpovědi. Po uložení formuláře se můžeme podívat, jak se s daty dále pracuje. Formulář se nám objevil již v seznamu dokumentů. A po rozkliknutí vidíte klasickou tabulku Google, kde jsou již zastoupeny jednotlivé odpovědi.